Dnes jsme pro vás připravili slavu velikou. Před 4 rokama jsme tady byli a staršího Stárka jsme tady strojili. Dnes nám připravil Stárka Míkovian a nebojte se, je to čistokrevný Zlechovian. Tak v ličtinu si vždycky dobře rady ví, tak snad nám tady zlamičku a průvodem zatančím. A dost už bylo řečení a rozumování, dejme se radši dohadování. Bratře, otevři nám naše dveře celé, ať jsou zase ve Zlechově hody veselé. Vítám vás, chasovej z muziku. Dolší, jste si pro mě přišli s krásnou písničku. Vína slivovice jsem celý týden chystal, tak doufám. Nevím, co doufám. To nevadí. Tož nalejme si pohárku a vyražme veselo za tu našu Stárku. Jedině povídala jedna tetka, že v tomto domečku bývá bývalá baletka. Doufám, že umí aj lidové tance. Její mamička říkala, že pozvala na hody všechny svoje bratrance. A jak se píše ve staré hodové kronice, vyvede mladší Stárka všechny krojované děvčice. Veselo, muziko! Stárku, ty jsi mi nějaký veselý, ale u nás doma od včerejšího zapalování nikdo není. Příští jsou syrové, slepice na dvoře na polévku ještě běhá. Mamička říkala, že ti Stárku až s právem bez výkupného nedá. Ale počkej, slyším nějaký rachot. To Stárka chystá děvčice na hodový průvod. Vítám vás, mládenci, aj se Stárkem. Jsem ráda, že jste k nám přišli. Starým chmatovským Járkem. Právo jsme pro tebe celou noc zdobili a i všechny děvčice na hodovou zábavu vystrojili. Moje maměnka ti výkupné odpustí, pokud Stárci na hodové zábavě k právám nikoho nepustí. A včil si pojďme koláčku aj vínečka dát. A ty, muziko, začni hodovou hrát! Doliny až po Chmatovský kopec, podívejte se, co za šikovný mládenec. Když se podívám k Buchlovu, vím, že má galánku až z Velehradu. Mladou sousedku si za stárečku zvolil, ona mu vyhrožovala, aby to před hostama nepokonil. To štetíčko, odepříme dveře celé, ať jsou i naše hody veselé. Děkuji ti za krásné přivítání a to dnešní stárkování beru bez váhání. 3 roky jsem se učil z chasů hodovat, abych dneska mohl poprvní stárkovat. Celou chasu dobře jim poprávu pohostím a potom si u sousedů starší Stárku vyprosím. Ale než dojdem poprávo a stárkování požádat, půjdem do dědiny tanečky a zpívání ukázat. A ty, klocháčku, vína i kořápky daj a ty, muziko, pěkně hraj. Any place we wander to, any season.
svým chvítím, že za ním mám. Tvoje starší právo jenom svítí. Rozmohla se po dědině novina, že ho drží ta nejkrásnější děvčina. To škláčko, vyjdi ven a ukaž ho všem. Vítám tě, ty Stárku, a i vás, hodoví hosté. U nás v ulici je to dnes velice radostné. Na tuto chvíli jsem se dlouho těšila, že ani dospat jsem nemohla. Vínečka a i pečení jsme pro vás připravili, aby nás na dědině tetky nepomíly. Právo je rozmarínkem zelené a pro tebe, Stárečku, můj z lásku vystrojené. No a včil nám chaso, udělaj kolo a ty, muziko, zahraj solo. Přišli jsme sem za vámi s chasou a stárci požádat, aby jsme mohli slovácké hory ve Zlechově pořádat. Srdečně vás zveme na Zlechovské zábavu a doufáme, že povolení nám hodom dáte. Toť vás tu, milá chaso a celá dědino, po roce znovu vítám a trošku si přitom zaspomínám. Když jsem před lety své první povolení v hodu dával, přiznám se, že se mi jazyk trošku plantal. Dneska to sice není o moc lepší, přece jsem ale o něco zkušenější. Zlechovští šohají, děcka i děvčice, jsem moc rád, že ve Zlechově udržujete tradice. A snad se nás večer sejde co nejvíc při muzice. Děkuji vám za pozvání k hodovému veselí, sami víte, že vám ty hody stejně nakonec povolím. Teď připijeme si, ať to solo za sebou rychle mám, a vám hodařů na ten tanec raději přenechám. Muziko zahraj a chaso zaspívaj, už bylo dost řečí a mudrování, pojďme už konečně začat to hodování. Vejdeme tedy v pokoji a oslavme tyto hody také mši svatou. Thank you.
a čau!